My jsme již včera sdíleli na sociálních sítích informaci, že se v Praze něco chystá a dneska nadešel čas k tomu říci co. Tak já myslím, že dneska se tu děje pokus o jistou revoluci v Praze, a to je zkrátka vzbudit zájem veřejnosti o komunální volby a nabídnout jakousi alternativu. A my se teď snažíme pozbírat o něch 100 000 podpisů pro to, abychom mohli sestavit občanskou kandidátku a usilovat o změnu v Praze. Cílem Prahy sobě je v první řadě aktivizovat lidi. A je to vlastně ten důvod, proč my jsme začali sbírat, nebo začneme, vlastně teď jsme už začali sbírat podpisy, které potřebujeme 100 000. A vlastně tím, jak budeme sbírat ty podpisy, tak budeme muset každému tomu člověku vysvětlit ten náš program. Vyslechneme si vlastně jeho názory na Prahu a s těmi názory budeme dál pracovat. No, právě v Praze 7 jsme pochopili, že je potřeba systémová změna magistrátu, že je potřeba skutečně proměnit i pražský magistrát. Jinak městské části vlastně mají ne úplně velké možnosti skutečně dobře na svém území fungovat. Proč kandidujeme na magistrát? Je to hlavně z důvodu toho, že po 3 letech zkušenosti v Praze 7 jsme zjistili, že bez změny na magistrátu nebudou možné ani změny v naší městské části. A protože mi záleží nejenom na Praze 7, ale i na celém městě, tak jsme se rozhodli zkusit tu změnu v Praze udělat. Domnívám se, že bychom mohli pro Prahu udělat více, co se týče rozvojových témat. Velkým tématem na Praze 7 i pro celou Prahu jsou Pražské břehy. Stále je jejich značná část ještě neupravená, nebo ne tak upravená, jak by mohla být. A věříme, že vzhledem k tomu, že čím dál tím více lidí tráví čas v Praze a neodjíždějí na víkendy, že právě Pražské břehy, pražské parky a ohleduplný rozvoj, ohleduplné stavění v Praze je velké téma a budeme se snažit, aby stejně jako se nám to daří na Praze 7, tak to fungovalo na celé Praze. Tím nejdůležitějším je opravdu vzbudit zájem o Prahu a vlastně těmi podpisy vlastně ty lidi tak trošičku zavázat k tomu, aby se o to starali dál a aby jsme potom se mohli vlastně u ten jejich hlas ucházet. Tak je to nabídka pro lidi, pokud se nám podepíší a budou o nás stát, a ta petice je skutečně veliká, je to 100 000 podpisů, které je potřeba sebrat, a pokud o nás budou stát, tak my se zkusíme potom postarat o tu proměnu Prahy.